Kdo by si myslel, že s nástupem moderních terénních automobilů západní provenience skončí éra strojů vyráběných v bývalých státech socialistického bloku, zatraceně by se mýlil. Jen se zeptejte třeba lesáků či energetiků, co říkají na své lady Nivy či Ára, a nemyslete si, že budou argumentovat pouze nízkou pořizovací cenou. Kvality rumunských automobilů Áro v nejtěžších podmínkách byly známy dlouhou dobu. Závažným problémem byla ovšem kvalita a spolehlivost vozu. Proto dovozy na náš dnes už zmlsaný trh pomalu ustávaly. Jedna česká společnost ale přišla s chytrou myšlenkou. Vzít osvědčené komponenty od různých výrobců a spojit je dohromady. Vzniklo nové vozidlo nesoucí sice označení Áro, ale z Rumunska pochází pouze rám, karoserie a některé díly náprav. Například motor je značky Andoria, vstřikování Bosch, pětistupňová převodovka nese značku Eaton a tak bychom mohli pokračovat. Takže vlastně dnešní Áro je vyráběno nedaleko Hradce Králové. Zpátečka v Áru je tam, kde mají běžné automobily jedničku, prostě jako u některých nákladních automobilů. Že jsou ovladače z roku raz dva, ve Verce v lese je to jedno a my z České republiky uprostřed polí v těžkém terénu, kam Áro patří, taky asi nepotkáte. Takže jste snob nebo chcete dobrý auto do terénu? Tak zní základní otázka. Áro je sice na pohled strašný krabicoid, ale v terénu vám ukáže začetoho loket. I když mělo zapnuto pohon pouze zadních kol, zdolávalo takové překážky, na kterých by auta nejrenomovanějších značek vyrábějících offroady už dávno beznadějně hrabala. Bylo to díky příznivému rozložení hmotnosti na obě nápravy a celkové robustní koncepci. Přední náprava je nezávisle zavěšená, zadní trvale poháněná náprava je tuhá s listovými pružinami a klasickými teleskopickými tlumiči. Když jsme připojili i pohon předních kol a redukci, kosili jsme takové terény, že se nám až točila hlava. Auto přitom sice vrzalo a skřípilo, ale bez problémů se sunulo vpřed. Pomáhali mu v tom také velké přechodové a nájezdové úhly. Když jsme jezdili bez zatížení, všechna kola mohutně odskakovala a řidič uvnitř sebou zmítal, jako by měl záchvat. Teprve po patřičném zatížení se Áro chovalo k posádce šetrněji. Pod kapotou je umístěn slušný čtyřválcový přeplňovaný naftový motor s mezichladičem stlačeného vzduchu polské výroby. Je kultivovaný a kupodivu nepožaduje ani přehnané množství paliva. Plusy Ára jsou: nízká cena, průchodnost nejtěžším terénem, robustní konstrukce, malá spotřeba paliva, výkonný a přitom tichý motor, jednoduchá údržba a snadný přístup k motoru. Mínusy: nutnost velkých ovládacích sil na všechny pedály a páky, vůle v řízení, pomalý náběh brzd, různé pazvuky a netěsnosti karoserie. Dalo by se říct, že negativ je docela hodně, ale cena a možnosti využití vozu jednoznačně vítězí. Áro není žádná leštěnka, snese i tvrdé a nekompromisní zacházení a rozhodně sklízí náš zasloužený obdiv.